Lidé v Otrokovicích si připomněli Den boje za svobodu a demokracii. Otrokovický senior získal v Senátu dvě prestižní ocenění. A technické služby začaly s vánoční výzdobou města. Dobrý den, máme pro vás připraveny aktuální informace televize Otrokovice. Lampionový průvod a slavnostní ohňostroj se uskutečnili v centru města na náměstí před Otrokovickou besedou v předvečer státního svátku, který připadá na 17. listopadu. Den boje za svobodu a demokracii letos slavíme už po 29. a připomenout si konec totalitního režimu přišly stovky obyvatel města i s malými dětmi. Zatímco se náměstí pomalu zaplňovalo, v zákulisí připravoval střelecký mistr tradiční ohňovou show. Krátce po 17. hodině tak mohlo začít odpočítávání a hlavní událost slavnostního večera. 3, 2, 1, stop! Thank you.
Dvě prestižní ocenění si v rytířském sále Senátu parlamentu České republiky převzali zástupci, respektive zástupkyně otrokovického senioru. Hlavní cena zamířila do Otrokovic za kategorii poskytovatelé sociálních služeb, pobytové služby pro seniory. Vypovídající je i její název, cena kvality. Domov se zvláštním režimem, vlastně naší příspěvkové organizace seniorů Otrokovice, dostal nejvyšší ocenění kvality časopisu Péče o seniory. My to sice vnímáme tak, že jsou to všechna oddělení a všichni zaměstnanci této budovy a vůbec celého senioru, kteří byli oceněni, ale opravdu to speciální ocenění, ta cena kvality se týká tohoto domova se zvláštním režimem, které máme ve dvou domácnostech, a to Pampeliška a Čtyřlístek. Dopoledne je vyplněno různými kulturními pohybovými aktivitami našich uživatelů. Uživatelé, kteří jsou tady v domově se zvláštním režimem, jsou trošku specifičtí, malinko odlišní od toho zbytku našich ostatních uživatelů. Jsou to uživatelé s Alzheimerovou demencí, případně jinými typy demencí stařeckých, takže i ten program je jim uspůsoben. I ty pohybové aktivity jsou trošičku jiné, přístup je velice individuální. Pravá ruka na levé koleno. Zkuste pravou ruku na levé, levá ruka na pravé. Super! Vlastně každý den našim uživatelům jsou poskytovány aktivity, které se můžou na těch společných prostorech, které jsme viděli, věnovat aktivitám, které nabízí personál. Většinou se zabýváme aktivity, které jsou zaměřené na biografickou péči, kdy se snažíme využívat hlavně ty životní příběhy uživatelů. Dneska jsme viděli spíše pohybové aktivity a hudební. Určitě my vidíme, když se probíhají tady ty společné aktivity, že ti uživatelé, pokud jde o to jejich blízké téma, tak se zapojí a dělají to radost, a mnohdy se i zjistí, že jsou třeba, když se bavíme o té biografii, že jsou třeba ze stejného města, poznají se, že spolu třeba chodili do školy nebo do zaměstnání, a vlastně to téma potom už si vedou oni sami a ti pracovníci tam vlastně jenom přihlíží k tomu, aby to fungovalo. Řidičský průkaz si letos vymínilo zatím 514 tisíc řidičů. 140 tisíc lidí výměna dokladu ještě čeká. To jsou sice celorepubliková čísla, ale situace v Otrokovicích i okolních obcích je poměrně stejná. Úřad tak upozorňuje řidiče, že do konce roku zbývá skutečně už jen malý kousek času. Letos je perioda výměny řidičských průkazů, další etapy, takže my upozorňujeme nebo žádáme klienty, občany nejenom Otrokovic, ale i okolních obcí o to, aby se podívali, aby si zkontrolovali platnost svého řidičského průkazu, která je na přední straně řidičského průkazu vyznačena. Pokud se rozhodnou, že přijdou, vymění si řidičský průkaz ve lhůtě, tak samozřejmě doporučujeme minimálně měsíc před uplynutím platnosti. Nejdřív můžou tak 3 měsíce, je to optimální doba. Sebou nepotřebují kromě platného dokladu totožnosti, to znamená platného občanského průkazu nebo cestovního pasu, a stávajícího řidičského průkazu nic sebou mít. Řidičský průkaz a fotku na řidičský průkaz už jim uděláme tady u nás na počkání. Tato výměna řidičského průkazu v době platnosti je bez poplatku a dokonce se nemusí bát, kdyby přišli i po uplynutí té platnosti, tak samozřejmě nedáváme pokuty a vyměníme jim to. Řidič, když bude zastaven při silniční kontrole s neplatným dokladem, pak ve správním řízení může být uložena pokuta až 2,5 tisíce, na místě mu policisté může dát pokutu do výše 2 000 korun. Co se týče toho, už jsme o tom tady taky několikrát mluvili, je rozvolnění nebo částečné rozvolnění místní příslušnosti. Tohoto můžou občané taktéž využít, to znamená, není nezbytně nutné, aby přišli na úřad podle svého místa trvalého pobytu, ale můžou si ten nový řidičský průkaz vyměnit na kterémkoliv úřadě. Máme i statistiky, takže tady se můžeme pochlubit v tom, že do Otrokovic přišlo 20% žadatelů z jiných ORP, to znamená z jiných úřadů, kde by ty řidičské průkazy si mohly vyřídit. Technické služby Otrokovice začaly s vánoční výzdobou města.
Na stožárech okolo silnic se objevují nové světelné prvky. Na náměstí před Otrokovickou besedou či Společenským domem přibývá navíc výzdoba z jehličnatých stromů a pestrých dekorací. By to počasí vypadá zatím jak v babím létě, zbývají 3 týdny do adventu a to je přesně ta doba, kdy musíme začít instalovat vánoční výzdoby. I když už předtím musíme ty vánoční výzdoby v podstatě do pořádku, protože každoročně se nějaké porouchají a musí se převíjet ty kabely. Takže v tuto dobu začínáme zdobit náměstí, kromě svítidel, která jdou na sloupy veřejného osvětlení, instalujeme taky ozdobné výzdobu květináčů, kde likvidujeme v podstatě muškáty a zdobí se zimní výzdobou. Potom budou následovat věšení ozdob na sloupy, to používáme, v podstatě zdobíme náměstí, zdobíme centrum trávníků, kvítkovice, centrum bahňáků. No a poslední samozřejmě bude vánoční stromeček, ten stromeček budeme zdobit týden před adventem. Kromě centrálního stromečku, který je na náměstí, nazdobujeme taky přirozeně rostoucí stromečky v centru Kvítkovic u kostela a v parku na Bahňáku, taky aby i ty lokální části měly svůj stromeček. Ty výzdoby jsou v podstatě v rozsahu, tak jak byly v předchozím letech. Jedinou novinkou v tomto roce jsou nové zlaté baňky na stromečku, takže vánoční stromeček a i to okolí toho stromečku na náměstí bude vyvedeno v barvě zlaté a stříbrné. Národní potravinová sbírka již 6. rokem mobilizovala obyvatele České republiky k solidaritě a pomoci potřebným. A stejně se zapojili i lidé v Otrokovicích. Do skladu potravinové sbírky v budově radnice tak přibyly 100 kilogramů zboží a další 100 se budou ještě navážet. Letošní národní potravinová sbírka ve Zlínském kraji dopadla velmi úspěšně. Vybralo se více jak 11 tun potravin a to ve 13 obchodech, které byly ve Zlínském kraji do této sbírky zapojené. Byly to především obchodní řetězce značky Tesco, Ahold, Makro a Billa. Dále byly do národní potravinové sbírky zapojeny i drogérie, DM Drogérie a Rossmann. A drogistické výrobky, očekáváme jejich závoz od nich z centrály. Režim potravinové sbírky téhleté národní je takový, že v každém vytipovaném obchodě, který je v této sbírce zahrnut nebo který se jí účastní, je naše odběratelská organizace, což je nezisková organizace, která si vezme své dobrovolníky, uskuteční se sbírka po dobu celého dne, nebo respektive od 8 do 18, a vybrané potraviny, včetně drogerie, putují ještě ten večer přímo do té neziskové organizace, která rozdělí svým klientům. Sportovní areál Baťov se stal místem setkání české fotbalové reprezentace. Tentokrát jeho hřiště i zázemí pro relaxaci využívají mladí fotbalisté do 19 let. Ti se v těchto dnech účastní nominačního turnaje mistrovství Evropy. A patronem mladých reprezentantů je dnes již legendární útočník Jan Koller. Tak teď nás čeká vlastně první kvalifikační fáze o mistrovství Evropy do 19 let, takže jsme tady teď vlastně ve Zlíně a tady trénujeme teď tady v Otrokovicích, takže se na to připravujeme. Cíle hlavně v této první fázi jsou vysoký a samozřejmě chceme postoupit vlastně první. 2 týmy ze 4 postupují do druhé fáze, ale chtěli bychom i tu naši kvalifikační skupinu vyhrát i proto následné třeba další losování, kdy můžeme být nasazený, takže proto se na to maximálně připravujeme. Tam musím říct, že areálek je velmi dobrý, máme tady vytvořený maximální podmínky, včetně hřiště, včetně tady regenerace, takže jsme spokojení a doufám, že to bude pak znát na tom hřišti. Sportovní zprávou končíme tento zpravodajský blok a jak jsem vám už připomínala minule, nezapomeňte, že 30. listopadu se před Otrokovickou besedou rozsvěcuje vánoční strom. Na viděnou!